Čau lidi, já jsem Řezák, vítám vás u dnešním speciálu. Dneska tady máme smartphone LG G Flex 2. Řekneme si o něm krátké informace a pak ho samozřejmě čeká osud, který už je v popisku videa. Takže si o něm něco řekneme. Má 8-jádrový procesor Snapdragon 850, má HD display, 2 GB RAM, 16 GB paměti už není moc, ale rozjede v pohodě GTA San Andreas anebo Asphalt 9, který rozjede naprosto v pohodě. Baterie je nabitá asi na 80%, takže můžeme očekávat něco, takže doufám, že se nevyskytnou žádný problémy. Telefon je moc pěkný a hlavně má unikátní design. Má displej zaoblený ve tvaru nových televizí. Krátká ukázka výkonu. Telefon nepatří do nějaký výjimečný třídy, je to běžný telefon. Je pro běžného uživatele zcela dostačující. Tak jdeme na to. Tady už máme připravenou rychlovarnou konvici, která je v elektřině, je zaplá a je v ní voda. Tak jdeme na to. Počkejte ještě chvíli. Pustíme si hudbu, jo? Tady máme hudbu. Tak jdeme na to. Bude to chvíli trvat. Doufám, že nebudou žádný problémy při tom. Zalepíme si ještě otvor, z kterého jde pára. A doufám, že se neudusíme. Nemám žádný ochranný pomůcky, je to zcela určitě, to se nic nestane, no, tak snad ne. Budeme čekat, když tak to přetočte, jo, bude sranda. Ty vole, ale tohle opravdu je fakt drsný experiment. Jako chtěl jsem crash test původně, ale mně přišlo tohle jako zajímavější způsob. Ty vole, já jestli to vybouchne, tak to bude drsný. Ještě si chvíli počkáme, vody je tam docela dost, bude to chvíli trvat. Ty vole, a už to začíná. Ten tam sebou bude mrskat pěkně. Ty vole, ale tohle je drsný, fakt. Je ve vodě, takže kdyby je chytnul, tak a snad nevyhoří. Mě je zajímavé, co se stane s tím zahnutým displejem, ten asi bude víc zahnutý, si myslím. Ty vole, ale to trvá. Ty vole, to bude drsný tohle. To bude drsný. Když tak to opravdu přetočte, to ještě bude chvíli trvat. Ty vole, ale tohle to je drsný teda. Ten telefon, to bude hustý teda. Až ho vyndám, ty vole, to bude drsný.
A ta baterka hlavně, baterka, když jde na určitou teplotu, tak může povolit snadno. Až ta kondice dohřeje, chvíli počkáme, až se to trochu schladí a pak to vylijeme a ten telefon vyndáme. Ty vole, ale vážně, už to sebou řve. Ty vole, shit. Už to pomalu končí se. Blížíme se ke konci. Shit, ale tohle to je drsný teda. Já vím, jsem blbej, opravdu toho mobilu je škoda. Jo, cena je asi 6 000, no ale smůla bohužel. Takovou smůlu už ten mobil prostě má, no. Měl smůlu na uživatele. Prostě se mi nelíbí. Ty vole. Ale vážně, tohle je fakt hustý teda. Už to sebou řve. Chvíli počkáme. Vypadá to, že se to dohřálo. Ty vole, ale tohle to je, jestli ta baterka chytne, ty vole. Otevřeme to. Ty vole, tohle fakt je hustý. Ty vole. Naštěstí z toho vychází kouř, ne kouř z baterky, ale pára. Ty vole, ale tohle je fakt zabijácký. Ty pičo. Ty, já na ten telefon radši tečát nebudu, protože opravdu asi bude horkej. Nechám ho tady chvíli odležet. Ale ty vole, já jsem myslel, že to bouchne normálně, já už jsem měl fakt strach. Odpojíme tu konvici. Ty vole, ale až tohle bude drsný teda. Šáhnu si schválně. Ty vole, horké jako prase. Chvíli počkáme ještě, to než se schladí, to bude trvat. Zapneme ho, jo? Jak jsem říkal, ten jen tak nepoběží. Mrtvej! Sundáme z něj kryt a zkusíme ho nabít. Čau, ale ty vole, ten je horký jako prase. Čau, ty vole. Vytřepuju z něj vodu. Pokus o nahození číslo 2. Nezdařil se. Tak jdeme na další pokus, jak ho oživit, jdeme ho nabít schválně. On je nabitej, ale při tomhle experimentu se mohl trošku vybít. No, možná ne trošku, ale hodně. Jdeme připojit nabíječku. A prosím, nedělejte tohle s vaším telefonem. Je to opravdu nebezpečný. Tak, připojili jsme nabíječku. Ty vole, ale shit, telefon nereaguje. Absolutely dead. Telefon je mrtvej, absolutně mrtvej. Ani žádný známky života, žádný známky, absolutně vůbec žádný. Life is good, pro LG tentokrát neplatí. To je konec. Prosím, tohle doma nedělejte.